Tohle je Vladimír Pikora, ekonom. Jo, a tohle, to je Markéta Šištařová, ekonomka. Víš, že 87% lidí nerozumí důchodové reformě? Vím. Je důležitý přesvědčit hodně lidí, že to je absolutně nutný. Že to prostě jinak nejde. Že nebude na důchody. Jo, ty myslíš, jakože... Šištařová, to přece pochopí každá ženská, co neumí zaparkovat. Že? To myslím tak, že až nám bude 70, tak se asi budeme pást. 40 let jsme šetřili. A můžem se jít pást. Prej se stát zaručí. Chceš se v důchodu pást, anebo být vysmátej? Vysmátej? No, pokud nestoupíš do druhého pilíře, Žrát se to nedá. ani se s tím nedá učírat. Inflace jak kráva, žrádlo drahý. Z čeho máme žít? Politici potřebují, abychom my, jejich voliči, byli vystresované ovce. Ale všichni nám tvrdí, že jinak to nejde. Ale jde, jen nesmí být stádo ovcí bez vlastního rozumu. Nebuďme jako ovce. Spořme si na důchod sami.